Krásný den, ahoj! Dneska vás zdravím u videa, který je zaměřeno na 3 typy, jak na celulitídu. Celulitída, to je takový slovo, který spousta žen nerado slyší, ale bohužel je to realita pro spoustu žen, ale i mužů, pozor. A nejenom, když je někdo silnější, ale opravdu je to problém i štíhlých lidí. Tak pojďme se podívat na to, jak na tu celulitídu vyzrát. Buď když ji ještě nemáme, anebo když už ji máme, co by nám mohlo pomoct, abychom ji neměli. A nebo abychom její příznaky zmírnili, protože jsou různé stupně celulitidy. Tak, za prvé je to ten jeden z nejdůležitějších bodů a tím je dostatečná hydratace. Pijte vodu, pijte ji hodně. Naše tělo je tvořené z velké části vodou a proto je ta voda pro naši pleť, pro naši kůži důležitá. Určitě to na sobě i můžete pozorovat, když pijete třeba málo, že ta pleť je taková vysušená, zcvrklá a není to úplně ono, není tolik elastická. Takže voda. Jo, žádný limonádičky, koly a slazený nápoje, jo, to vám moc nepomůže, ale opravdu pijte vodu, jo. Tak, bod číslo 2 je pohyb, jo. Pohyb, prostě nějaká chůze, běh, dělat to, co vás prostě baví, jo. Někdo prostě miluje zumbu, někdo miluje, já nevím, chodit na procházky se psem, jo. Důležitý je prostě ten pohyb mít co nejvíc, jo. Když dneska má člověk hodně to sedavý zaměstnání, tak aspoň se třeba, já nevím, třeba jednou za hoďku jít protáhnout, projít se, jo, prostě fakt co nejvíc ten pohyb zařadit do toho běžného života, jo, pak když přijete z práce, tak prostě nějaký cvičo, nebo procházka, nebo si zaběhat, cokoliv, hlavně ať vás to baví, ať vás to naplňuje, jo. Tak a teď velmi podstatný a důležitý bod, na kterém závisí jako celkově naše zdraví, tak to je bod číslo 3 a tím je vyvážená zdravá strava. To je něco, o čem se hodně mluví a mluví se o tom hodně proto, že to je opravdu důležitý. Takže není to důležité jenom pro fungování našeho těla, ale i pro naši kůži a tím pádem i pro naši celulitídu. Je to o tom hlavně jíst skutečné jídlo a ne žádný vysokoprůmyslově zpracované potraviny. Jo. Takže jestli potřebujete třeba poradit trošičku s jídelníčkem nebo i s pohybem, případně i s tím pitným režimem, tak můžete se na mě určitě obrátit. Ráda vám v tom pomůžu. Ale teď si ještě pojďme říct bonusové typy. 3, 4, 5, možná, uvidíme. Ale to jsou jen takový maličký doplňkový procedurky, kterým můžeme trošku přispět k té lepší kůži. Silový trénink, protože tím, když vlastně budete zpevňovat jakoby třeba zadek, stehna, ty problémové partie, tak jak se tam bude napínat ta kůže, tak ta elasticita by se mohla trošičku zvětšit. Další je to super doplněk, tak kolagen. To je zase na vás, po jakým si stáhnete. Někdo chce jít přírodnější cestou, někomu nevadí chemie. Ta přírodní cesta je určitě za mě lepší volba. A potom určitě pomáhají různý nějaký ty masáže různýma kartáčema, lufou, lymfatický masáže, dokonce i nějaká galvanická žehlička, který na to může pomáhat, saunování. Jo, takže jakoby dalších možností je víc, určitě jsou na to i nějaké speciální krémíky, každému určitě vyhovuje něco jiného. Klidně mi napište do komentářů, jak bojujete s celulitidou vy a co pomáhá vám. Budu ráda. Tak jo, mějte se. Ahoj, krásný den.